Takže čus lidi, to jsem já, Foxer, a dneska já natáčím informačku pro svůj kanál. Že jsem v Ukrajině a mám jiný kanál, a to je pod videem, tam je pro ukrajinštinu všechno. A teď jsem u babičky a mám tady internet, protože jsem tady nebyl moc dlouho. A teď vyložím tady to video, to je... nevím, mám počítač tady 6.8.2018 v 4 hodiny, ne, ve 3 hodiny vyložím tady to video, a to bude proto, že nemám internet a za měsíc jedu zpátky do Prahy. A na tom kanále, co je pod videem, tak bude, jak budu s kamarádem natáčet videa. Tak komu se tady to video líbilo, dejte like, odběr a koment. Tak zatím čau.